Ahoj, vítám vás u nového videa a tentokrát je to opět haul z Joomu. Máte se teda na co těšit, protože tady mám strašně moc věcí. Ještě teda takhle na začátek bych chtěla říct, že ten z vás vlastně, kdo objednává pravidelně z Číny, tak určitě ví, že od 1. července, myslím, že to bylo zavedený vlastně DPH i z malých zásilek, tak právě vím, že hodně lidí říkalo, že už kvůli tomu přestanou objednávat, protože se to nevyplatí a že to bude nadlouho. Já jsem to teda říkala taky, ale právě Joom, nebo nevím, jestli i nějaký jiný asijský nebo čínský takhle obchody, zavedly to, že to DPH vlastně platí oni. Takže už je jakoby přičtený v té ceně té zásilky. U Joomu to je právě vidět v aplikaci, že je tam napsáno, že DPH už je v ceně, takže se nemusíte ničeho bát. Já vám sem když tak hodím screen, abyste viděli, kde to je psaný. A když by se právě náhodou stalo, že na celnici vám to zabaví a budou chtít zaplatit DPH, tak napíšete právě na podporu u Joomu a oni vám to DPH zaplatí. Takže se opravdu nemusíte ničeho bát. Takže myslím, že to je super, že vlastně ho nadále platit nemusíme a nic se nezměnilo. A teď už bych se teda vrhla na to, co jsem si tentokrát objednala. Oblečení bych si asi nechala až na konec tohohle z toho videa a nejdříve bych možná začala tady takhle čističem nebo kartáčkem na čištění pleti. Měly různé barvy, je takhle oboustranný, tady je ta tvrdší vlastně strana a tady je ta štětinková. Ty štětinky jsou teda strašně příjemný a čistím se tím teda pleť teďka fakt každý den. A musím říct, že se mi ta pleť zlepšila, že to asi opravdu teda pomáhá na to čištění. A vytvořit třeba i lepší pěnu, když máte nějaký čistič, takže za mě je super věc. Druhou věc, kterou jsem si koupila, tak možná hodně z vás nebude znát a ani to asi nebude potřebovat, tak jsou takhle tady náplasti na víčka. Používá se to právě na spadlý horní víčka, jak vidíte, tak já mám třeba tohle spadlý a vy si to vlastně nalepíte někam sem do toho spoje, aby to víčko nebylo spadlý. Já jsem to teda zatím zkoušela jenom jednou. A moc se mi to nepovedlo, takže to asi budu muset pořádně natrénovat, aby to vlastně vypadalo dobře a to víčko pak nebylo spadlý. Je tam toho teda hodně a měli i tlustší varianty. Já jsem si vybrala úplně teda ty nejslabší pásky, protože si myslím, že ty víčka nemám jako nějak extrémně spadlý. Třeba fakt jako jenom trošku. Takže jsem si vybrala úplně tu nejslabší variantu. Takže až se mi to jednou povede hezky udělat, tak vám to samozřejmě vyfotím. Další věc, kterou tady mám, tak je tady takhle držák na mobil, který si vlastně připnete na ruku. Ten chtěl teda Tomáš objednat a je to vlastně na běhání, abyste neměli mobil někde po kapsách, protože to vám pak vadí, nebo jste neměli třeba nějaký batoh nebo tak. Měli opět na výběr hodně barevných variant a jelikož to je pro Tomáše, tak ten si vybral modrou. Potom jsem si tam objednala naprosto úžasnou věc, kterou jsem si vždycky přála. A to je takhle zrcátko se světlama. Má tady vlastně i držák, si tam můžete dát nějakou kosmetiku, můžete ho natáčet na různé strany. A takhle vám ukážu. Vlastně můžete tam dát různou intenzitu světla. Akorát to teda občas na ten prst moc nereaguje. Jo, už. A je to teda na baterie, měli ještě bílou variantu a potom měli variantu na USBčko, ale to jsem zase nechtěla, protože musíte být pořád u zásuvky a tohle je lepší v tom, že si to prostě můžete vzít kamkoliv. Docela jsem se teda bála té přepravy, aby to vůbec přišlo celý. Tady dole je teda lehounce naprasklý, ale vůbec ničemu to nevadí, jinak teda přežilo a jsem fakt z něho úplně nadšená, vždycky jsem si takovýhle zrcadlo přála, takže za mě super věc. Potom jsem objednávala Montimu vodítko, takhle jenom obyčejný, když ho jdeme vyvenčit. Černý, měli taky víc variant a hrozně super je tady u toho ten
držák vlastně na ruku, protože to vůbec netlačí, když ten pes zatáhne, a musím říct, že ho mají teda fakt kvalitně provedený. Fakt jako pevný, kvalitní, tak a to mají krásně zašitý a fakt skvělý vodítko. Ještě je takhle pružný, takže když ten pes tahá, tak to jako ani moc necítíte, takže za mě fakt top vodítko. Jako další jsem si objednala odžmolkovač, nechala jsem vám tam žmolky, abyste viděli, že funguje. Takhle teda modrej, zase na USBčko jsem si objednala, měli opět variantu teda na baterky a pak jsem si říkala, že jsem si asi taky měla vzít na ty baterky, úplně stejně jako to zrcátko, protože prostě tady musíte být furt u toho zdroje elektrického a je to takový blbý, že si to moc nemůžete nikam přenášet. Myslím, že měli na výběr ještě růžovou variantu. A jinak teda opět všechny produkty, nevím, jestli jsem vám to na začátku videa říkala, si můžete rozkliknout dole v popisku u videa a případně teda i koupit. Dávám tam vždycky odkazy. Potom jsem si objednala takhle nádherný brejle s kamínkama. Měly různý barevný varianty, já jsem si vybrala takhle hnědý. A fakt krásný brejle. Musí být teda vyčištěný, koukám, že mám strašně upatlaný. A mně se hrozně líbily. Myslím si, že super, budu vypadat hezky na fotkách a i se přes ně teda docela pěkně kouká, když nejsou zrovna upatlaný. Další věc, co tu mám, úplně nevím, jak mám správně nazvat, jak se to správně jmenuje. Je to takhle masážní obličejový strojek s LED světlama. Máte tam, vlastně já to takhle zapnu. Máte tam modrý světlo, to je na čištění pleti, pak červený, to je na nějaký zapracování krému, nebo právě když máte látkovou masku, tak si to tím jakoby rovnou projíždíte. A potom tam je ještě, zelený světlo, a to ani nevím, na co je, jo, na lifting obličeje. A potom je to i bez světla, jenom jakoby masáž na okolí očí. A máte tady teda na výběr intenzitu masáže. A je to teda na nabíjení a vypadá to fakt jako draze a hezky. Akorát teda to přišlo a ta krabička byla úplně rozdrcená. Takže jsem se strašně bála, jestli to bude vůbec fungovat a naštěstí funguje. A potom taky teda jsem si objednala růžovou barvu a přišla mi zelená. No ale ono to je asi úplně jedno, protože stejně to je v koupelně a nikde se to neukazuje. Ještě to teda nepoužívám dlouho, takže úplně nevím, jaký to bude mít výsledky. Používám to krátce, tak uvidíme, jestli to něčemu pomůže. Ještě teda poslední věc vám tady ukážu před tím slibovaným oblečením a to je robotický vysavač, který jsem objednávala. Chtěla jsem to vlastně jakoby jenom zkusit, vysavač je teda teďka v obýváku vysává. Dám vám sem když tak video, jak to vypadá, když vysává. A byl tam teda jako zrovna ve slevě, stál asi nějakých 450 korun nebo kolik. Měli na výběr ještě bílou variantu, máme teda tuhle tu černou. A musím říct, jako že mě to fakt mile překvapilo. Vůbec jsem nečekala, že to vysaje všechny ty chlupy od Montyho, protože Monty teď strašně pelichá. A jako když jeden den nezametem, tak tady je fakt centimetrová vrstva chlupů všude. A ten vysavač to všechno bere. Samozřejmě musíte brát v potaz to, že je to vysavač za 400, není to vysavač za 5 a více tisíc, jo, jako jsou normální vysavače, takže nemá aplikaci k tomu, takže si jezdí tak jako podle sebe, občas teda nějaký místečko vynechá, občas nabourá do nábytku, to se stává docela často, ale ještě nám nic neodřel, někdy se tomu šikovně vyhne tomu nábytku. Ale fakt jako musím říct, že za tu cenu naprostá pecka, všechen bordel to teda vysaje, akorát ještě takové menší, že má dost malou tu nádržku nebo na ten prach, která se vysypává, ani nevím, jako jestli měli na výběr nějak jako větší, to jsem zase tak neskoumala, ale fakt jako jak těch chlupů je hodně, tak to musíme každou chvilku vysypávat. Ale vy třeba, co nemáte domácí mazlíčky, tak to pro vás bude úplně perfektní, kde to jako ani nemusíte často vysypávat, ale my tím, že fakt jako tady je za den centimetrová skoro vrstva, tak to musíme hodně často vysypávat ten vysavač. Ale fakt mě to strašně mile překvapilo a vůbec bych to nečekala, že bude takhle super ten vysavač za tu cenu.
Takže jestli máte nějaký menší byt, máme 2 KK, tak určitě doporučuji, usnadní to strašně práci. A jestli to chcete jenom vyzkoušet a nechcete si kupovat drahý vysavač za 5, za 10 tisíc, tak je to určitě super věc. A ještě tady nemám oblečení, úplně bych zapomněla tady na tu věc. To jsem objednávala kvůli Tomášovi, protože jak asi víte z vlogů, tak ho stříhám já doma. A pak jsou vlastně všude vlasy a mě to vadilo, blbě se to uklízelo. Takže tohle to si dáte kolem krku a ono to tady udělá jakoby takovej kolem vás prostě plachtu, která zadržuje ty vlasy. Mohli jste to vidět možná v mém předchozím vlogu, jsem to Tomáše už s tím stříhala. A za mě je to super věc, taková prostě kravina, ale která vám ulehčí práci. Takže na to bych málem zapomněla vám to ukázat. A teď už teda konečně to slibované oblečení. První jsem si objednala tuhle růžovou sukínku, takhle s cípama, je celá cípovatá. Jediný, co mě trošičku vadí, jak jsou tady vidět ty švy, to vidíte, docela dost jsou vidět, tak to je takový jediný mínus, protože na té fotce to prostě vypadalo takhle a nebyly tam vidět. Tak když to vezmete na sebe a ta sukně se roztáhne, tak to prostě docela vidět je. Ale jinak je super, takhle na léto do práce naprosto ideální, má super týlku. Myslím, že tohle to byla univerzální velikost, že nemohli jste si vybrat, ale je to na gumu, takže myslím, že to oblíkne asi skoro každej. A měli na výběr, myslím, ještě černou a bílou, možná zelenou. Nevím, když tak se koukněte do toho odkazu. A myslím, že do práce naprosto super. Druhou sukni, kterou jsem si objednala, je takhle. Koženková se zipama. A musím říct, že ta mi padne naprosto úplně přesně. Je to velikost L a je fakt super. Je akorát dlouhá a prostě naprosto dokonale padne. Má tady takhle pásek. A jako těch koženkových sukní tam měli na výběr docela dost i různých variant a já jsem si nakonec vybrala tuhle stu. A musím říct, že i jako vevnitř docela pohodlná, takový samet tady je, takže nikde nelepí a krásná sukně. Akorát teda bude muset trošičku být narovnaná, protože jak to bylo zmačkaný v tom balíčku, tak ona je prostě zmačkaná taky. Ale až se to narovná, tak bude úplně perfektní. Potom jsem si objednala overall, fakt jako nádherný, vypadá úplně stejně jako na té fotce, což mě překvapilo, až teda na ten materiál, ten je jako fakt hnusný, musím říct. Takový ten umělej ani jako je takový nepodajný a hrozně hrubý, to je jako fakt asi jediný mínus. A pak ještě mi byl docela velký tady u hrudníku a strašně dlouhý ramínka, takže jsem si to musela takhle lehce upravit a ze strany vzít každý 2 cm a zašila jsem si to. A teď to je naprosto ideální. Jinak jsou to takhle teda kraťasy vepředu a vzadu máte takhle jakoby ten závoj. A musím říct, že je perfektní i dílka. Na to, že mám 173 cm, tak to mám úplně přesně ke kotníkům, takže to vypadá naprosto skvěle a bude to hezky třeba na nějakou dovolenou nebo takhle v létě, až bude teplo. Už se na to těším. Protože teďka máme furt zimu, i přestože je léto, takže se těším na to teplo, až si to vezmu, protože fakt nádherný a doufám, že až ho vyžehlím, že už mám vypraný, ale ještě jsem ho nežehlila, tak to trošičku změkne a bude ten materiál lepší. Jako další tady mám tyhle úžasný bílý šaty. Ten, kdo mě sleduje na Instagramu, tak už mě v nich mohl vidět hned několikrát. Měla jsem je i v český mis. Měla jsem je na volnou disciplínu a na casting, protože já jsem si ty šaty úplně zamilovala. Skvělý materiál, jsou nádherný, jsou mi úplně akorát, je to teda taky, myslím, velikost L. A fakt krásný. Měli ještě na výběr černou variantu, anebo červenou. Ale u té červené varianty se mi nelíbilo, že vlastně tahle ta látka u těch prsou byla bílá a ta krajka byla červená, takže to byl takový bošklivý kontrast. Ty černý byly taky hezký, ale za mě ty bílý jsou prostě top. Moje teďka nejoblíbenější šaty. A teď už tady pro vás mám 2 poslední věci. A to jsou 2 boty. Z
strašně jsem se bála objednat vlastně boty z Joomu. Oboje mám teda o velikost větší, než nosím normálně. Ale sedí to s těma jejich tabulkama v centimetrech, co tam mají psaný. Takže se toho nemusíte bát. První jsou teda takhle tyhle černé lodičky. A musím říct, že pohodlnější lodičky jsem na sobě fakt jako ještě neměla. A to je co říct, protože já skoro ze všech bot mám puchejře. A tady z těch nic. Jsou strašně měkonký a fakt bych to jakoby z toho Joomu nečekala, že přijdou takhle super boty. Krásně měkký, nikde nedřou. Jsou teda takhle lodičky a já jsem si vybrala s tlustým podpatkem, protože za mě je prostě pohodlnější v tom chodit, když to mám takhle třeba na běžný nošení a řídím v tom a mám to celý den v práci, tak pro mě jsou prostě ty tlustší podpatky lepší, i když nevypadají tak hezky jako ty slabý samozřejmě. Ale musím říct, že ty boty fakt strašně pohodlný. No a ty druhý boty musím říct, že taky strašně pohodlný, skvělý. Mají tady takhle lehký, nízký klínek, takže taky super na běžný nošení. Měli tady na výběr víc barevných variant. Myslím, že měli třeba nějaký růžový, jsem tam viděla. Jsou teda sevišový a strašně příjemný na dotek, jo. Takže zase super. Koukám, že už je mám ale tady špinavý, protože jak v nich i řídím, tak jsem si to odřela o podlahu. Budu muset vyčistit. Ale fakt boty z Joomu mě strašně mile překvapily. Takže se toho určitě nebojte a klidně taky nějaký zkuste. A to by bylo teda pro dnešní video všechno. To video bude strašně dlouhý. Tak doufám, že jste ho dokoukali až do konce. Budu se na vás těšit opět u nějakého dalšího videa. Sledujte mě na Instagramu, protože tam většinou dávám nějaký takhle oblečení na sobě, co jsem si koupila. Tak ať to vidíte a budu se na vás těšit opět někdy příště. Ahoj!